Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u 25. dílu z hry Far Cry 5. Dneska nás čeká Jacob. Ano, dneska si podáme tady tohle typka a konečně jednou provždy ho vyprovodíme, zprovodíme z tohohle světa. Už nám začíná tady účinkovat droga, kterou nás omámil, a za chvilku se vrhneme na to. Za chvilku se s ním setkáme a za chvilku mu nakopeme zadek. Tak, jak se patří. Opět na stejném místě, jo, tohle už velice dobře známe, tady tyhle ty mříže. No, Jacobe, tentokrát už my ti neutečeme a ani ty neutečeš nám. Told you, you're not a hero. You are a tool. You knew your purpose. You've known it from the beginning. Tak to opravdu nevím, jaký je můj úděl. Možná, jo, možná tuším, možná, že tě zabiju. To je můj úděl. To je přesně můj úděl, ano. A teďka poznáš moc dobře, jaký je můj úděl. Tohle už velice dobře známe. Není potřeba to dále rozpitvávat, dále protahovat, protože jedeme bomby tak, jako jsme jeli v minulých dílech, přesně na tomhle samém místě, přesně, ale pozor, tady tihleti enemáci už jsou jiní, pozor, tady už máme snipery, tak to jsem třeba absolutně netušil, že něco takového tady bude. Tohle samozřejmě cápka zabijem, přebijeme si a bum. Perfektní, jedeme bomby tak, jak se patří, tohle proběhneme, tady tyhle ty zabijem a je to vyřešený, easy win, já doufám, že tady neskapu, to by byl hodně velký trapas, kdybych v haluškovém světě tady skapal, to fakt ne, vezmeme si tuhle tu zbraň a jedeme na to, tyjo, tady, ale to už je, tohle je už mnohem šílenější, toho jsem teda nečekal, že to bude takový problém. Já jsem čekal, že to bude úplně to samé jako předtím a ono prej ne, vstávej ty joudo, prosím tě, tady nás odstřelujou odstřelovači. No nečekaně, ty jo, že? Kdo jiný by nás taky odstřeloval? No ale máme času dost, zvládáme to perfektně. Uvidíme, kam nás zavede ta další cesta. Těžký kulágr, no ty, odkud ses tady prosím tě vzal? Je to nějaký pomalejší, se mě zdá. Teďka to ta střelba, že musím čekat o něco díl, ale i nebudu si stěžovat, když mi dají do ruky takovouhle zbraň, tak jako ze mě se stává druhý Terminátor, to jako je pravda. Ale ne, já mám zastřelit Eliho, ne, proč mi to ta hra dělá, zrovna jeho jsem měl fakt rád, jít nás zachránil. Doha je... No, tak sorry, kámo. Tak, hold, nemohl jsem nic jiného dělat. Úkol byl jasný. Chudák Eli. Takže to byl můj úděl, jo? Ach, jo. Za tohle tě zabiju dvojnásobně, kamaráde, neboj se. Takže ty jsi mě pěkně využil. To ty jsi mě takhle využil? Tak to ne, kamaráde. To ne. Ne, Jacobe, já si počkám na tebe. Eli! No! No! What the fuck did you do? You fucking killed him! Wait! You fucking piece of shit! Weedy! He trusted you! Weedy! I trusted you! Wait!
Weedy! It was Jacob. No! Listen to me. It was Jacob. We've seen this before. Ronnie, Parker, this is what he does. And we let him right in. You fine. To udělám a s radostí. S radostí. Neboj se. Or next time I see you. So help me God. I'll kill you myself. No, nevzala to zase tak hrozně, myslel jsem, že nás zabije. Nakonec asi ho neměla tolik v lásce. Jeho vlastní žena. Dobře, jdeme splnit náš úkol. Ty kráso, tak to jo. Ach jo. Doháje, co to je? Kolik je tady... Kolik... Moment. Hoši, na každého se z vás dostane. Já nemám rád tady tyhle ty halušky. Ach jo. To je blbý, škoda, že se nemůžu přivolat svýho parťáka. Ach jo. Tohle bude teda nadlouho. Ale vypadá to luxusně. Musím říct, že ta červená... Luxus. Skvělé, tohle se mě fakt líbí. Pěkné je to udělané. Ubisoft je, musím pochválit, že... Likvidace? Kde? Ale kurňa hoši, do toho psiska ještě tady, no tak já jsem mrtvý, tohle musím udělat nějak jinak, ale myslím, že časově nejsem omezený, mám neomezené množství času, takže by to zase neměl být takový problém, přece jenom není to jako předtím, kdy jsme museli střílet hlava nehlava, aby jsme se prodrali skrz hordy nemáků, protože nám docházel čas, tady to je trošku jinak. Tak. Vypadá to, že se jim dokážu nějak vyhnout. Tohle byly dva naraz, perfektní. Výborný, takže tohle zničíme raz, dva. Řekl jsem, že to zničíme raz, dva, ne až na druhý pokus. To už není. No, i když je to raz, dva vlastně. Raz, dva, no, tak fajn. No. Mně to vlastně může být čumák, ale... Granátomet mám. Tak prej nic, no. Tak jinak. Tak prej, že jinak. Já teda, jak jsem říkal, já teďka budu čekat. Ne čekat, já teďka budu se snažit to trošku dělat pomalej, protože máme času, kolik chceme. Zároveň ale nechci to nějak extra natahovat. Přece jenom máme jenom jedno video. A já mám jenom jedny nervy, takže opravdu, heleme se, tamhle máme ještě další, no moment, ty mě přestaň štvat, kamaráde, hele, podívejte se na něho, bum, a je po něm, tak doufám, že se nemáci nebudou respawnovat, že fakt bych nechtěl, jo, vlčci, ne, Ondra Vlček, samozřejmě, to je trošku jiný typ vlčka, no. Trošku zrádnější, ale vypadá to, že animace se tu nespawnují, takže já vlastně můžu být v klidu, no tak ono asi spawnují, no. Aha. Tak to jsem trošku zakřikl, možná podcenil. Co tam je zase za mamlase? A já nevím, proč to musím ničit tady tohle, to možná by nás to přestalo lákat na ty drogy, protože ta hudba nás přece jenom trošku mate. Ale vybaveníčko si vezmu velice rád, ne, ale tohle vybaveníčko. Ty mě přestaň tam otravovat. Ale možná jsem udělal dobře. Ty kráso, je jich tady hodně, je jich tady moc. Já tohle nedávám už pomalu. Tak, hotovo. Jenže tady to všechno hoří. Tyjo, ale vypadá to luxusně, to má takovou luxusní atmosféru. Líbí se mi to, je to pěkné. Vypadá to pěkně, vypadá to fakt pěkně. Tak.
Hotovo. Ještě tohle nám zbývá. Ale no tak, zrovna teď mi musí dojít náboje. Pohoda, zvládáme to perfektně. Ty krásu, jich tady hodně. Je jich hodně. No tak, proč musíš přebíjet teďka zrovna? Ach jo, to je Yoda. Ježiš, kolik tam je těch snajperů, tyjo. To je hrůza. Tyjo, než já se trefím do jednoho. Ale potřeba bych vědět, kde je ten snajper tam. Jo, už ho vidím i vlka. Vidím vlky. Help me. Tak co, pojedeš? Kámo, ty seš trapnej. Jo, to jsou všechno Jacobové, no to mě... Tak, to mi ho vyndej. To jsou všechno Jacobové, proč? Au. To jsou všechno Jacobové, no tak to ne. Tak to mám teda fakt luxusní halušky, no. Ale kde je ten další sniper? Já nevím, a je mi to vlastně, může by to mít šumák. I like this game, jo, já taky. Miluju. Když po tobě můžu střílet, hlava, nehlava. Ne, nestřílet, nezabíjet. To budou bez tak vlci teďka zase. Ne? Tak ono, že prej ne? Au, ale odkud? Odkud mě vidí? Ty jsi někde tady, no jasně. Hajzlík. Tak to ne, hochu. To bychom nebyli kamarádi. Tak, vlček už je asi pryč. On je tady další. Tyjo, hoši, vás je tady strašně moc. A já nevím proč. Moment. Tohle vyřešíme jednoduše po staru. Já se s tím nebohodlám štvát teďka. Tady. Tak. Hotovo. Tečka, konec. Game over. Já to chci konečně dodělat, ať ho můžeme zabít, protože... Jako, je to pěkný, vypadá to luxusně, ale je to trošku zdlouhavý. Je to trošku delší, než bych si představoval, Ubisofte. Dělej s tím něco, Ubisofte. Jo, tady to vylezem úplně perfektně, tyjo, já jsem normálně tady taktik. Normálně taktika, stejně mě odhalí ty trince. Ne, help me! Tyjo, ti berou. Strašně moc ubírají, ty kráso. Já jsem s tou úplně vedle a to hraju na normální obtížnost, do háje, no tak to ne. Já se teďka zapínám John Wick mod, Hunter mod activated normálně, protože to se nenechám líbit a mě zabíjeli NPCčka tady, animáci, prosím tě, zdrogovaní, to ne, to v žádném případě. Tak ještě, já tohle mám dělat celý znovu, no to jste se zbláznili. Tak fajn. Jak chcete. Ale to jsou keci. Tak fakt se tady spawnujou. Neže je to tak jako, že bych tady rozstřílel pár prostě hajzlíků, ne. Oni se tady prostě budou furt spawnovat. Když mě zahlídnou, když mě zahlídnou, tak to je potom co říct, no. To je potom peklo, peklo na zemi. Tak, já už se s tím nebudu štvát, já to prostě tady házím. Hlava, nehlava, prostě beru
To, co mě napadne, helme se, dej to sem, give me. Tohle si vezmu velice rád. Až budu v nějakém velkém nebezpečí, jakože já jsem teďka pořád ve velkém nebezpečí, to jako bezesporu, ale já jsem to nezničil. Tak ale to si z mě děláte legraci, ne? To snad není pravda, fakt, ach jo. Kdo mě tam zase sleduje? Moment. Nejsem maso, nejsem meat. Tak, jo, ale začínám si na tu zbraň zvykat. Už je to lepší. Už je to mnohem lepší. Tak nějak jsem si na to konečně zvykl. Ach jo. Oni jsou prostě všude. Tak. A máš po ptákách. No to jsem, to víš, že jo. Tak co dál? Už to bude dobrý? A? Obrazovka nám stmavla? Máme načítání? No tak to jsem zvědav, co se teďka stane. Jo, nás to hodilo takhle rovnou do toho, ty kráso, tak to jsem nečekal. To jsem takovouhle přepadovku jsem nečekal, ty kráso, kolik jich tam je? Kolik jich tam je? Doháje. No ale naštěstí teď nebudou asi tak viditelní, nebo já nebudu tak viditelný. A lehce se jim teďka schovám. No, už sem tady lezou. Pánové a dámy. Dámy a pánové. Ale nejspíš jenom páni, protože vlci. No tak tohle bude těžší už, protože přece jen ti šli na jednu ránu. Já bohužel to tak nemám. No, tak to bych se netrefil, ani bych se podělal. No tak to ne, to musím nějak jinak toto zmáknout. Vypadá to, že munice mám dost, lékárničku taky, což mě překvapuje vzhledem k tomu, kolikrát jsem ji tam vypotřeboval na těch haluškách. Dobře, jdeme teda dále. Jdem dělej, jak by řekl náš slovenský bratr. Tak, tobě neprostřelná věsta, kamaráde, nepomůže. A já si jdu pro tebe, Jacobe, protože tam na tom vršku je Jacob a já bych si teďka mohl, momentíček, já bych si teďka mohl zavolat parťáka. Aha, tak prej, že ne. Prej, že to úplně nepůjde tady tohleto. Neschovávajte se za ty stromy. Hoši, vy nemáte vůbec šanci. Vůbec nemáte šanci. Tak. Je to zajímavé, tenhle boss fight jsem teda nečekal, že to nakonec bude takhle, líbí se mi to. Vypadá to dobře. Je to fajné, je to... A ty krasu, já tady mám těžkou jince. No tak v tom případě použiju to samé, že jo? To je naprosto jasné. Na hrubý pytel, hrubá záplata, jedeme dál, ale kdybych ho aspoň viděl, toho joudáka jednoho. Kdybych ho aspoň viděl, zahlédl, že on je tam schovaný. On tam normálně se schovává a hraje si se mnou. A, tamhle je, kamaráde. Teď se schovám já zase tobě. Máš po ptákách, kamaráde. Tak, Jacob to tam sleduje, ale nic nevysleduje, protože... 1C4... Ty krásu, tak to byl asi triple kill, myslím. Vypadalo to tak. No tak to se mně líbilo. A tebe už si teďka spodám hezky, kamaráde. A je to. Jacob je poražen. Smrtí asi tou nejpotupnější. Chief, we will always find a way to break it down. Babylon, Rome, empires rise, empires fall. America, we're no different. We think we're indestructible.
this is where we are. Ray, here, on schedule, just waiting for someone to push us. And oh boy, have you pushed us. You did everything he said you would do. And you didn't even know it. You had no fucking clue. Tohle si vezmu, Jacobe. Díky. Jacob je mrtvý. A to, co nám chtěl říct na konci před svou smrtí, je celkem zajímavá teorie. Že bych já byl nakonec ta rozvědka? Dobře, podíváme se na Jacobův bunkr, ale v příštím díle samozřejmě. Jasně, máme novou výbavu, OK. Víte co, tady se asi nemůžeme podívat, co? Ne, tady máme jenom helikoptéry, no jasně. To jsem si mohl myslet. No nic, tak se na novou výbavu podíváme též v příštím díle. Já vám, přátelé, moc děkuji za zhlédnutí, moc vám děkuji za podporu této série a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu série Far Cry 5. Ahoj.